Trenere, porážka v posledním kole 6-1 na hřišti Brzan. Prosím, krátký hodnocení. Hodnocení velice krátký, je to odraz naší současné hry, kde se nacházíme. Ten výsledek samozřejmě hovoří a je to zasloužený vítězství Brzan. My jsme to vítězství jim usnadnili sami naší laxním přístupem do hry. Velice špatně jsme bránili, nedokázali jsme udržet balón, všechno se od nás odráželo a nemůžeme být úspěšní na hřišti Brzan, který má oproti našim hráčům úplně jiný mužstvo, vzhledem k tomu, že ta jejich situace taky nebyla dobrá, ale ta technická úroveň hráčů se projevila a vyústilo to těma brankama debaklem. Takže poprosíme o krátké hodnocení kapitána týmu Mona Vyšetu. Tak hodnocení poslední zápas sezóny a chtěli jsme si ho trošku užít a dopadlo to, jak to dopadlo. Každopádně jsme nezačali vůbec špatně. Já nevím, po 15 nebo po kolika minutách jsme si prakticky dali gól a po gólu jsme přestali hrát, ztráceli jsme míče, vůbec jsme nepodrželi balón, dostali jsme druhé a pak si prakticky brzeňský dělali, co chtěli s náma v obraně a my jsme nebyli schopni podržet balón a přejít do protiútoku a vepředu jsme nepodrželi balón, aby jsme se uklidnili a nějak si přihráli. Místo toho jsme ztráceli míče a dostávali jsme se sami pod tlak. No. Každopádně v druhé půli přišlo snížení na 1-4 a pak jsme měli dlouhou hru ve své moci. Ono to snížení spíš bylo po jejich nějaké chybě, sice jsme k té chybě donutili, ale snažili jsme se hrát, ale musím říct, že jsme se nesnažili všichni tak, jak bychom měli. Jo? Prostě bychom měli jezdit jinak a snažit se prostě si přihrát jeden, dva taky, narazit si balon. Hodně jsme ztráceli míče a pak jsme se nestačili vracet, byly tam díry a nestačili jsme to pokrejt a oni chodili do otevřené obrany a strašně to tam smrdilo a nakonec jsme mohli být rádi, ne že jsme dostali jenom 6 gólů, ale strašně pramenilo to z toho, že jsme ztráceli míče a nestačili jsme se pak vracet, šli jsme všichni dopředu, chtěli jsme hrát, no a pak tam byly díry a nestačili jsme to pokrývat. No. Každopádně 14 bodů není úplně ideální základ pro jarní část. No tak my jsme na 14 bodů zvyklí, že jo, loňský podzim jsme to odehráli, takže jsme si svoje splnili a přes Vánoce budeme mít trošku honičku a trošku si zaběháme, aby jsme na jaře měli zase o co hrát. No.